Vážení diváci, nyní uvádíme typy televize na příští týden. Letná, Košíře, Vršovice a Černý most mají jedno společné. Tímto společným jmenovatelem je František Pařízek. Po elitním fotbalovém střelci Tomáši Skuhravém nám v dalším dílu oblíbeného televizního seriálu Gen, Galerie elity národa, režisér Fero Fenič představí elitního popeláře z Libně, Fandu Pařízka. Na ČT2 v 19.30. Ti z vás, kteří mají zájem o svůj televizní medailon, pište na známou adresu Jindřišská 16, 3 50, Praha 1 a do slosování budete zařazeni všichni. Nezapomeňte připsat na korespondenční lístek heslo GEN. Program ČT1 připravil v okénku zahraničních filmů jeden ze skvostů slovenské tvorby. Jaj, Boha Máriu! Svinia stará, škaredá. Uvidíme film Jureje Jakubiska Tisícročná včela. V úterý se na programu ČT1 ve 21 hodin a 30 minut podíváme společně do semaforu. Ruské ulice je krámek z dálky vonící, meduňkou letmem z kořicí, ale hlavně, ach jo, léta snad zůcty k tradici, kupuju celou krabici a přes ní i papír balící, cítím, jak řekneš, ach jo. Ty jsi má, levandulová, nádherně celá celička, levandulová, jojo, famózně, nádherně levandulová, ty pejko, levandulová. Tolik tedy úterý, no a nyní k dalšímu dni. Sobota. Dobrý večer. Vážení přátelé, oni mě pozvali taky do semaforu. Neřekli mi, do kterého, já jich proléz, blbec. Než jsem přišel na to, že to je divadlo, jo. Oni mě pozvali, abych tady řekl, jaký vtipy. Slušní teda říkali, jo, to je problém. Já žádný slušní neznám. Já vám řeknu, o kterých si myslím, že jsou slušní. Mají myslivci ples, jo, a jeden říká, pánové, saďte se, jo, že když mi zavážete oči, šáhnu na nějakou kožešinu, tak poznám, z čeho je. A chci za to flašku vodky teda, jo. Tak mu zavážou oči, on šahne takhle a říká, to je srnka, jo. Střelená před rokem, cena 2500 a oni teda, no to čuvíme, kamaráde, tak mu dají flašku, oni vypije, jo. Ráno se probudí, zmrtví se úplně, jo, manželka mi je nádobí, brečí a on říká, Maruško, cože? To neřekl a ona říká, že jsi přišel ve 3 ráno, jo, bejku, to bych ti možná odpustila, ale že jsi mě v noci ošahával a řval jsi krtek za 3,50, to ti nikdy neodpustí. V sobotu v rámci vzdělávacích pořadů zhlédneme televizní kurz ruského jazyka. První lekce. Opakujte v pauzách po mně. Kam jdete? Kudá vy, idiote? Kudá vy, idiote?
Zeptal jsem se vaší ženy. Jas prosil vašu ženu. A nyní složitější fráze. Nerozumím otázce, nechápu souvislosti. Na závěr vám ještě vystupňuji přídavné jméno Teplý. Teplý, Boleťoplý, Maxim Gorký. Neděle. Na neděli je připraveno další vydání písničkového pořadu Rytmik, který uvádí... Miroš Birka. Dobrý večer, vítajte pri sledovaní nášho programu, ktorý sa volá, že Rytmik. Dostali sme veľmi zaujímavý list z Newcastle, čiže z Nových zámkov, kde nám píšete, prečo hráte stále iba Depeche Mode a nezahráte aj voľakú peknú českú alebo slovenskú pesničku. Za tento list dostávate CDčko No 21 a je tu kapela z Čech, ktorá sa volá Crescent, Ladislav Křížek a pesnička sa volá Vzdialená. Světla kolem zhasnou, já chci zůstat sám. Pro vše, co mi trápí, kvůli tobě snad trápím se rád. Zpátky za tebou, zpátky chci jít. Vzdálená, jak dlouho. Zhaslo, v srdci dál.